Ahojte, vítam vedľa seba Skinny Barbara. Ahoj, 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 ahoj. Prezraď nám, ako si užíváš dnešnú party a aký alkohol piješ? Dnešní party si užívám vážně super a pil jsem, co mi kdo dal, takže jsem pil gin tonic a Cuba Libre. Super mix, schvalujem. Aké jsou ohlasy na tvoj projekt Super Trapper? Jsi spokojný? Hele, ohlasy jsou velice super, nečekal jsem to ani, protože to byly nějaký triky, které jsem jen tak jakoby vyhodil, co se mi nehodil nějakýho, jakoby, do nějaký kompozice alba. A je to fakt super, super, super trap. Aký je tvoj vysnený feat? A nemusíme sa vôbec obmedzovať iba na československú scénu, ale kľudne celosvetovo. Hele, asi... Kdybych byl černý, tak bych chtěl jakoby A$AP Rocky vypadat, takže asi A$AP Rocky. Takový revolucionář pro mě, jsem byl mladý. A jinak... Třeba Gucci Mane, já nevím, to bylo hodně. Ale jako A$AP Rocky je pro mě pusinka. Aké jsou tvoje plány na rok 2020, na co se můžeme těšit? Hele, mám hotový tak půl alba a potom mám plán se jenom flákat a hrát videohry. Keď se ještě vrátíme zpět k tvojmu projektu, mě velmi zaujal cover a zaujíma mě, ako si došel k takémuto nápadu a co to vlastně znamená. Hele, já jsem chtěl třeba úplně jiný cover, než tam je, ale poslal jsem týpkovi, který to dělal ty písničky a on mi říkal, že jsou nějaký stylu anime. A udělal tady to a já už jsem jakoby byl takovej bezradný, tak jsem řekl OK, tak to uděláme takhle. No a tak to zůstalo i no. Zaujímá ma klip Universal Boys, kde se vyskytla zaujímavá spolupráce. Čo mi k tomu pověš víc? Prostě jsme měli nějaký track nahraný se Sensem a Sensei s ním byl nějak v kontaktu. Napsal mu, poslal mu to, on řekl, že to dá. Takže jsme byli rádi, potkali jsme se s Young Multim, rozuměli jsme si. A nějak jsme s tím jakoby odstartovali ten nový YouTube kanál Def Jam Czech Republic, na kterém budeme vydávat teďko společně s Sensem a bude to beautiful. Def Jam zně naozaj zajímavo, prezradíš mi k tomu ještě něco víc? Hele, Def Jam to je snad nejstarší, minimálně americký, já nevím, jestli světový label na hip-hop rap, jakože je tam třeba Kanye West, Jay-Z, já nevím. A my jsme dostali možnost to otevřít pobočku v Česku, protože jsme pozvali Universal Music a oni to vlastně, tak jsme to otevřeli. A teď na tom budeme makat, aby jsme to nějak, ten náš nový channel a nějaký náš nový produkt rozjeli pořád tady u nás. No. Pecka, to zní naozaj úžasně, tak prajem veľa šťastia, nech se darí a díky za rozhovor. Děkuju, já taky přeju tobě všechno nejlepší, hodně práce, ať máš co dělat a všechno nejlepší pro Demek. Mwah.